Za mnou je Praha ponořená do první květnové noci a já jsem si dal na 1. máje za úkol vytvořit nějaký zajímavý obsah pro facebookovou stránku Blackfire, svět her a zábavy. Říkal jsem si, co by vás tak mohlo zaujmout, protože přece jenom Facebook není úplně dobrý médium pro zveřejňování nějakých dlouhých textů. Každopádně dneska frčí interaktivní obsah, frčí různý let's play videa a frčí videoblogy. To znamená, že i já volím formu videoblogu a dneska první díl, takový pokus, takový demíčko, volím úplně jednoduchou hru, volím Double a naučím vás ho hrát. V této kulaté krabice od francouzské firmy Asmodee se nachází 55 kulatých karet a kulatá pravidla, ve kterých najdete 5 různých her. Pravidla všech 5 her, které si za chvilku představíme, se točí kolem toho, že na kartičkách je vždycky 8 symbolů, celkových 50. Pouze 2 ty symboly se na dvou kartičkách však shodují. V tomto případě je to kousek sýra. Pokud vezmu třetí kartičku, z jednou z karet sdílí zelené fleky a z druhou z karet sdílí kopretinu. První varianta hry nese název Pekelná věž. Cílem hry je získat co nejvíc karet, a to tak, že se snažíte najít stejný symbol na kartě, kterou máte před sebou, a na hromádce karet, která je uprostřed stolu. Jakmile se vám to podaří, vezmete si vrchní kartu z balíčku, položíte ji na svoji původní kartu a hledáte další symbol. Druhá varianta hry se jmenuje Studna. Cílem hry je tentokrát zbavit se co nejrychleji všech svých karet. Jedna karta leží na začátku hry uprostřed stolu, zbylé karty si rozdělí hráči. Ti se poté snaží na kartu uprostřed stolu odházet všechny karty ze svých balíčků. Mohou samozřejmě opět odhazovat pouze po nalezení shodného symbolu. Třetí varianta hry se jmenuje Horký brambor. Hráči si vezmou do ruky vždy jednu kartu, na odpočítání otočí obrázky nahoru. Jakmile některý z hráčů objeví symbol, který je na jeho kartě i na kartě jednoho z protihráčů, jmenuje tento symbol a poté může svou kartu tomuto protihráči položit na dlaň obrázky nahoru na jeho původní kartu. Čtvrtá varianta hry se jmenuje Chytě všechny a cílem je získat více karet rychleji než ostatní hráči. Na stůl se položí jedna karta obrázkem nahoru a před každého hráče karta obrázkem dolů. Poté hráči karty otočí a snaží se na kartě své, ale i na kartách svých soupeřů najít symbol shodný s kartou, která ležela na začátku uprostřed stolu. Pokud se jim to podaří, berou si karty k sobě a je jedno, jestli to byla karta jejich nebo karty jejich soupeřů. Poslední, pátá varianta hry nese název Otrávený dáreček a cílem je stát se hráčem, který až do konce hry z hracího balíčku nabere nejméně karet. Uprostřed stolu leží balíček karet obrázkem nahoru a vy se na něm snažíte najít symboly, které mají před sebou na kartách vaši protihráči a snažíte se jim vrchní kartu z balíčku předat.
Co říct si závěrem? Double je hra rychlá, jednoduchá a hlavně levná. A navíc jí doporučuji minimálně 3 ze 4 přítomných krtků. Já se na vás každopádně těším u nějakého dalšího videoblogu, doufám, že ještě nějaký někdy natočím. Bude to taky záležet na vašich ohlasech na facebookové stránce Black Fair Svět her a zábavy, případně na Twitteru nebo přímo na YouTube. Čau.